hodíme si ho myč, musíš hodit i malým a každý to ve, že žlutou nemůže vrát. My jsme žlutou. Máme žlutou. Žlutá, my máme. Máme žlutou. Sorry, řekli jsme si dřív. Tak červenou. Co? Házej. Dej mi to. Červený! Tady to máš. Ale já hraju ferově, jsem mrdá. Pískej. Hej, a ty točíš to vůbec? Já točím. A ty pískej. Cikolky, oni jsou hnědý. Třeba auto si, jo? Jo. Wow, na první minutě a dvě byla to minuta! Spadlo, no. Skoro první minuta. Není to nejrychlejší gol. Jsem viděl nejrychlejší. To má z našeho týmu! Barcelona prostě, to je prostě ta Barcelona. Ojon! Ježiš,
Ne, no. Ruka, vole! Ne? Však dál, kurva! Co ty pohlupavý? Pohlupavý! Co ty koky, ty šlavý! Vpravo! 2-1! Běž do brany! Proti Dortmu? Jasný! No šiče. Nebyle, mama, dal chlap. Yeah.
5-2. Pěvano. Já můžu hrát, poslední minuta. Hej, poslední minuta asi. Je to má 12:01. Už je 11 minuta, jo? Že je 11 minuta. 40 sekund. Ne, já nedávám do rodiny, když oni začínají. Já nedávám. A konec, jako. No, vypadá to tak. Kdo? Kevin Lacko. Pobliha, a je to Kevin Lacko. Ale že on tam zjistil pobliha. Dobre, však on by mohl být manažer továrny na koblihy. On mi to ochutnal. On mi to všechno ochutnal. Pojď do té hry. Hej, na ty, na svateční koláče. Už na vánoční koláče. Hej, na svateční, hej. Kolik? 45 sekund. Skoro. Hej, Matěj, víš co? On by mohl být manažer toho. Už je druhý poločas. První. Ty vole, tak já jsem něco chtěl říct. To prvé se hraje minuta, jo? Jak minuta? Ne. Dlouhou jsem. Ale to bylo nastavení, vole. Aha. Je to 39 minut. Hej Matěj, to je nějak dlouhé, ne? 39 minut. To je maximum, co můžu natočit. Potom se mi to vypne. Go. 6-3? 6-3? Jo. Já na to jsi 6-3. Dáme.
Pískej! Navíc. Pískej, jak kdyby ti někdo šlapl na péro. Půjde sám. Matěj, nemluv tak, ale. No, upozornění, jo, potom žlutá. Jo, dobře. Sorry, moje chyba. Já to nemůžu vidět. Zápas bude trvat 40 minut. Slušně. Hej. 50 dokonce. Žuto. S ním to ještě.
to. Ukaž to. Ukaž to. Dobré, tak to mám. Bar. Stopni to. Ja. Ja. Šance pro Matěje, ale minul. Co, ve čtvrté minutě? Teda ve čtvrté sekundě. Jak mu už to bude klidnější, tak lidi vybíhají víc. Ale je to velký rysk, protože bývají 3 minuty do konce. Tomáš? Jak tam bude 3.28, jo? Matěj, 3.28. Nastavení, kolik se nastavuje? Ty pičo. Dobré, tak natačím to znova. Dobré, no a ty. Dobré, 2 minuty. Thank you.
ale neusmívej se mi, kdybychom vyhrali tak dva. Což nich 40 sekund. Posledních 20 sekund. Lásky. Ještě ne, ještě 10 sekund. 10 sekund, jo ne, ještě se hraje. 10 sekund ještě. Podluž minuty. 2 minuty se nastav... Dej minutu navíc, protože zdržovat. Ne. Ne? Dobre, takže 10 sekund zbývá. Tak ale už jsou 2 minuty. Počkej, ne. Dobré, tak za zdržování. Dobré, řekni jim už, že konec. Konec. Už žádnou blokovat. Konec.